Čau, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska si ukážeme, jak navázat prut na splávek. Takže potřebujeme k tomu prut, naviják, zachycovací gumku, obratlík, splávek, háček s takovýmhletím bočkem a olůvka. Takže první, co uděláme, že vezmeme si prut a na ten prut nasadíme naviják. Tady, jak je jakoby ta zarážka, tak tam dáme zarážku tady z tohohle, takhle a namotáme to. Když to je namotaný, tak si dáme na naviják kousek vlasce. Když ho tam máme, tak si ho vezmeme a protáhneme tady k těma očkama všema. Když to máme provlečený, tak vezmeme zachycovací gumku a protáhneme to vlascem. Ten vlasec tou gumkou. Když to máme protáhlý, tak to vezmeme znova konec vlasce a protáhneme to tou gumkou ještě jednou. Tím nám tady vznikne takovýhle očko a to utáhneme. Když to máme, tak si ho dáme trošku níž k prutu a vezmeme si splávek. Ten vlasec si vezmeme a protáhneme to tady tou dírkou, jak je ve splávku. A necháme to spadnout normálně takhle ke gumce. Když to máme, tak si vezmeme obratlík a vlasec a uděláme tady na to očko minimálně 10 uzlů. Když už to máme, tak nám tady zase vyčuhuje kousek vlasce od toho obratlíku. Tak ho buď ustřihneme nebo ukousneme. Já ho ukousnu, protože u sebe teďka nemám nůžky. Tak, když už to máme, tak odložíme prut se zachycovací gumkou, se splávkem a s obratlíkem na stranu a vezmeme si kousek vlasce. Kousek si ho zase ušmíkneme nebo ustřihneme. A když už to máme takhle ušmíklej nebo ukouslej, tak vezmeme kousek tady toho, vezmeme háček a tady tím očkem ho to takhle protáhneme. Když to máme, tak tam uděláme minimálně 10 uzlů. Když už tam máme minimálně 10 uzlů, tak zase nám tady od toho háčku vyčuhuje takový kousek vlasce. Tak ho zase buď ušmíkneme nebo ukousneme. Když to máme ukouslý nebo ušmíklý, tak tady ten kousek vlasce, jak je na něm připevněný háček, vezmeme obratlík, jak máme přidělaný na vlasci a tady, jak je to očko druhý, tak ho protáhneme ten vlasec od háčku, ho protáhneme a znovu uděláme minimálně 10 uzlů. Když už to máme, tak nám tady zase vyčuhuje kousek vlasce. Tak ho znovu ušmíkneme nebo ukousneme. Tak. A když už to máme úplně celý, tak nějak jakoby navázaný, tak vezmeme olůvka a ten splávek tady budeme muset vyvážit. Takže vezmeme olůvka a vyvážíme ho. Ten splávek musí být vyvážený tak, aby když ho položíme na vodu, aby mu vyčuhovalo jenom tady tohle oranžový, takhle, a zbytek byl pod vodou. Tak. Vezmeme olůvka a tady
jak ty olůvka mají takovou drážku malou, tak tam mezi to dáme vlasec a dáme to k sobě. Když tam ty olůvka už máme takhle daný, tak je trošku ještě zkousneme k sobě a vydrželi, ale neskousáváme je moc, aby jsme je nepřekousli. Tak. Takže doufám, že se vám tady tohle video líbilo, jestli jo a naučili jste se to, tak dejte like a odběr. Jestli ne a máte k tomu něco, tak mě to napište do komentáře a jestli se vám to vůbec nelíbilo, tak radši nic nedávejte. Čau!